Čau, natáčet videa přes smartphony v roce 2021 je občas strašný pain. A je mi taky naprosto jasný, že mě pravděpodobně teďkom všichni filmaři sežerou zaživa, protože nechtí si nechat sáhnout na ty jejich anamorfy, redky, full framey. Ale já sám se zastávám názoru, že i takovýhle telefon dokáže v roce 2021 pořizovat relativně důstojný materiály. A proto i já sám rád svýho iPhonea během tvorby používám. Samozřejmě se co nejvíc snažím využívat tuhletu moji bezrcadlovku, ale jsou zkrátka momenty, kdy moje hlavní kamera je zaměstnaná a já rychle potřebuju druhou kameru. Jsou momenty, kdy svoji hlavní kameru nemám při sobě, anebo se pro tvorbu přes telefon rozhodnu v momentě, kdy je to zkrátka jednodušší. Si jenom vemte, jak strašně pohodlný je natáčet Instagram stories na Instagram, nebo třeba TikToky, právě jenom pomocí smartphonu. A přesně z těchto důvodů si myslím, že není na místě tvorbu přes telefon hnedka odsuzovat. Po roce mi přišel další balíček od australské značky Rode, respektive od jejich výhradního českého zastoupení Disk Multimedia. A já si tady v tuhletu chvíli nechci tvářit, že bych nevěděl, co v tomhletom balíčku je a jak strašně budu překvapený, protože vím, o co jsem si napsal, vím, co mě zaujalo, vím, co se Disk Multimedia rozhodli mi poslat. Jo, tak tohleto není ono, tuhletu věci necháme někdy na příště na nějaký další video. No ale koukám, že mi toho tady poslali trošičku víc. O tohle to jsem si teda nenapsal, ale mám další hrníček na kafe, takže díky za hrneček a pravděpodobně i za tenhle ten vák. A Disk Multimedia posílá ještě jeden dáreček pro vás. Když na jejich e-shopu zadáte slevový kód a ty 10, dostanete 10% slevu na jakýkoliv Rode mikrofon. Mým úkolem samozřejmě není vám cokoliv prodávat, z toho slevovýho kódu nemám ani žádný provize, ale říkal jsem si, že by to mohl být takovej celkem zajímavý dáreček pro vás, pokud máte nějaký Rode mikrofon vyhlídnutý, popřípadě by vás zaujalo třeba tohle. Jsou tady tři kritické body, které jsou pro mě při vytváření videí přes telefon lehce překážkou. Ten první je kvalita zvuku, co telefon nahrává. Za druhý je lehce nepříjemný, když přes telefon chcete něco nahrávat a ten telefon nechcete držet v ruce. V tu chvíli přemýšlíte, kam ten telefon postavit, jestli tam bude držet a ve spoustě případů prostě padá. No a za třetí je potom tady ta kvalita obrazu za nižších světelných podmínek. A tenhle ten vlogerky dělá právě to, že by natáčení videí přes telefon měl povzníst na lehce vyšší úroveň. Aby to zkrátka nebyl tak velký pain, jako to normálně je. A celá tahleta hromada je právě součástí vlogger kitu. Dokonce jsem koukal, a to jsem byl lehce překvapený, je součástí i tahleta mrtvá kočka, která na telefonu, především při natáčení někde venku, někde, kde bude foukat vítr, je velmi užitečná. No a když už jsme u mikrofonu, začal bych mikrofonem. Důležitý je podotknout, že tenhle ten vlogger kit se dělá ve třech různých variantách. V jedné variantě máte mikrofon s USB-C konektorem, pak máte druhou variantu, která je naprosto stejná, akorát s tím rozdílem, že místo USB-C konektoru tam máte Lightning, ale no ale i přesto, že já jsem iPhone user, tak nejlepší volbou mi přijde tahle ta univerzální verze, která nabízí klasický 3,5 jack. Protože ten mikrofon nemusíte využívat jenom k telefonu, z začátku můžete, ale potom s tím mikrofonem můžete přejít třeba i na vaší bezdrcadlovku, po případě nějakou jinou kameru. Ale jak ten mikrofon zní, na to se podíváme až za chviličku. Nejdřív to tady všechno sestavíme. Tohleto dotahování na závit mi přijde naprosto skvělý, protože ten telefon v tom je strašně dobře zafixovaný. Což se při těchto pružinkových držácích úplně říct nedá. Nejenom kvůli tomu, že mám pocit, že ten držák neustále tlačí do toho telefonu, ale při nějakým prudším pohybu ta odstředivá síla to upevnění může zkrátka uvolnit a není to tak dobře zafixovaný jako u tohohle toho. Dále potom je tady tohleto světlo, který je mega silný, a tahleta krabička, kde jsou k dispozici takovýhle barevný filtry. Ale je to teda hodně ostrý světlo. Schválně zhasnu.
Jakože ty kráso, to je hodně silný světlo. Možná, že až moc silný. Že i přesto, že tam mám průhlednej matnej filtr, tak to bodový světlo do očí je dost ostrý. A to na tom světle svítím na nejnižší stupeň. Celkem jsou tam 4 stupně svítivosti. Jakože druhej stupeň, třetí a čtvrtý. Pak ty filtry mi to můžou různě obarvovat, takže se s tím dá krásně kreativně vyhrát. No každopádně, co se tím snažím říct, je to, že tohleto světlo na vzdálenost natažený ruky je možná až moc ostrý. Tak ještě štěstí, že z toho setu se to dá takhle odmontovat a tohle světlo můžu mít položený někde mimo, někde trošičku dál ode mě, ale v každém případě tohleto je velmi šikovná záležitost. Takhle malinkatý světýlko a tak silný zdroj světla. Navíc do toho nejsou ani potřeba žádný baterky, všechno se to dobí takhle krásně přes USB-C, takže člověk, když vyrazí někam ven na nějaký focení, nějaký natáčení a chce nějaký drobný zdroj světla, tak nemusí používat blesk telefonu, ale může použít právě i tohle. Ovšem, mojí asi úplně nejoblíbenější součástí celého vlogger kitu je tenhle ten malej statívek s takovouhle kulovou hlavou, který je úžasně lehkej, úžasně malej, když se takhle složí, takže není problém ho tahat všude sebou. No a dokáže vám... jsem to špatně upevnil. No a dokáže vám ten telefon udržet v poloze, ve který zrovna potřebujete. Ten závěr na to upevnění toho stativu není tady jenom takhle z boku, ale je tam i takhle ze spoda. Takže ano, s tímhletím vlogger kitem jste schopný telefon zafixovat jak tý vertikální, tak i v horizontální poloze. Protože teď končím video na YouTube, tak to nechám v té horizontální. Tenhle statívek umožňuje 2 výškové nastavení. Tohleto je ta nižší možnost, ale když se otočí tímhletím kolečkem, tak najednou ten statívek je o trochu vejš. No a já si myslím, že v tuhletu chvíli stojí za to si ukázat, co s vaším záznamem nějaký takovýhle set je schopný udělat. Takže to, co teď právě vidíte, to, co právě teď slyšíte, je videozáznam z hlavní zadní kamery na iPhone 12 Pro Max a z mikrofonu na iPhone 12 Pro Max. Pro informaci, akorát na mě teď tady svítí jeden softbox, abyste mě viděli líp. No ale v momentě, kdy k iPhoneu připojím mikrofon, tak najednou slyšíte změnu zvuku, že ten zvuk je o dost lepší. Mnohem výraznější je to slyšet v momentě, kdy se od telefonu více vzdálím. To, co teď slyšíte, je mikrofon v telefonu. Tohle to je Rode Video Micro. Na mikrofon v telefonu je mnohem výraznější nějaká ozvěna. Zkrátka vidíte, že s tímhletím připojeným externím mikrofonem ten záznam je mnohem příjemnější na sledování. No ale pojďme si ještě ukázat, jak funguje to přisvětlení. Já teďkon tady vypnu si ten softbox a dosvítím se právě tímhletím světýlkem z vlogger kitu. Myslím si, že rozdíl vidí asi každý z vás. Je mi mnohem líp vidět do obliče, což teda s nejsem úplně jistý, jestli je vždycky automaticky výhra. Ale když si zapnu tu největší intenzitu a od telefonu se takhle vzdálím, tak pořád je mě vidět mnohem líp, než kdyby to světlo prostě nesvítilo. Teď si jenom vemte, jak celý tenhle ten komplet dokážou ocenit lidi, kteří mají třeba o něco horší telefon. Ten rozdíl v tom záznamu bude ještě víc markantnější. No a pro úplnost jsem si říkal, že vyzkouším ještě tu mrtvou kočku. Takže jsem se rozhodl, že závěr natočím na mobil, někde venku, někde na poli, někde, kde to bude pořádně foukat. No, co k tomu říct závěrem? Rode se mi opět předvedl v tom, že dokáže vytvářet neskutečně praktické věci pro online videotvůrce. Tenhle ten vlogger set je vhodný pro spoustu začínajících videotvůrců. Ti, co do této chvíle točili jenom na telefon, tak najednou díky tomhletomu setu mají takovou tu základní trojkombinaci. Stativ, světlo, mikrofon. Ale zároveň si myslím, že tenhle ten vlogger set může být zajímavější i pro ty pokročilejší videotvůrce. Protože ti dostanu v tomhletom setu naprosto senzační malý stativ na cesty, malý kompaktní světýlko, který dokáže svítit fakt ostře, no a taky malý mikrofon, který se hodí úplně všude, kde nechcete tahat ten obrovský.